Tak jo. Tak, tady hele. Je to jednoduchý, tady nic není. Ale tady k tomu. Noxu. Tady hele. Tady vidíme, tady vylomíme. Vylomit. Tady se to vlastně projede rukou. Tady hele. Jo, tady ten bych nechal. Tady ten nechám. Jako je to jenom 2 cm, 3 cm mám dovoleno. Tady zase projedu to rukou. A tady ten nechám. Na tom starým to beru. A tady ne. Hotovo. Hotovo. Tady hele, ten starý, to je k ničemu. A je tady tahoun jinačí, tak tady ten musí jít stranou. Tady ten jde to. A nechám tady ten. Protože je to mezi první a to. Je to nejblíž. Tady ten půjde pryč. Ale to taky. Je to taky. A tady to. Půjde pryč. Ale ještě tadyhle bych zapomněl, tyjo. Tak, tady to půjde dolů. Tady to. A tady hele. Tady ten nechám to, tady ten je moc daleko. Tady ten nechám. A tady ještě nahoře byl. Projedu to. Tady hele. A tenhle ten odstraním. A jdeme dál. A tak co jdeme? Tady je tahoun. Tady to odstraním. Musím i tady to odstranit, protože zůstane tenhle ten. Je to škoda, ale... Ne, tadyhle je kousíček, to znamená takhle a ty 3 cm to nějak podlimit splňuje. Tadyhle. Odstraním. A tadyhle si nechám tenhle ten. Tady to z druhé strany musím ostříhnout, tady to odstraním.